Ahoj přátelé, pojďme se podívat, jak vyrábím ty kuripe. Bambus musí být suchý, aby po tom opracování dále nepraskal. Nejdříve obrousím na brusce, na hrubo sundám tu vrchní část, většinou používám dvě zrnitosti a nakonec ještě doleštím ručně. Taky většinou dvě, někdy i tři zrnitosti podle toho, jaké kvality chci dosáhnout. Potom bych rád řekl, že je důležité mít různé průměry té dutiny. Ta vstupní by měla mít alespoň 8, lépe 10 mm v průměru a ten výstup, to, co strkáme do nosu, ideálně alespoň těch 7 mm. Říznu si potom ten úhel tak nějak zhruba, ať toho broušení není tolik a dál to brousím na brusce do požadované velikosti a požadovaného úhlu. Což si dál myslím, že je docela alchymie, tak trefit tady tuhletu hranku na tom výstupu, kde my potřebujeme, aby to bylo dost tlusté a pevné, ale zároveň, aby ta hranka byla ostrá dost na to, aby se dobře nabíralo rapé z dlaně. Zase všechno důležitým dočistím ručně. Malou fréskou si potom začistím ty hrany, ještě vyleštím dutinu takovýma kartáčkama, ať tam nejsou žádné chlupy. Používám epoxidové lepidlo dvousložkové, které lepí báječně tady tenhle ten bambus, ale uvidíte, že to ten spoj dál ještě zpevňuju. Tak to připravený polotovar si potom uříznu a soustružím, vydlabu do toho zase tou fréskou, ještě takové účko. No, ať to není dové, ať se tam nechytá nikde rapé a vlastně ta dutina pod přilepení na kámen jde do U. Zase všechno pěkně začistím, musí to být rovné, ať to na sebe jako lícuje. Opět lepím epoxidovým lepidlem dvousložkovým k tomu kamenu. Lepidlo je mezi bambusem a kamenem. Celé to potom fixuju epoxidovou plastelínou. Je to dvousložková plastelína, která stvrdne na kámen. Tady tohleto modelování je jako docela sranda, protože to, co napatláte rukama, to potom nemusíte brousit. Takže doporučuji dát si na tomhletom jako záležet, protože brousit to je potom mnohem delší. Omotávám provázkem, který vlastně jako zdobí. A zároveň si myslím, že to ještě zpevní, protože je celý nakonec napuštěný zase epoxidovou pryskyřicí. Dále potom zdobím několika různými způsoby, a to tedy buď vypalováním, můžu tam dát vaše jméno, v tomhletom případě teda symbol bufo, co bylo na objednávku a na míru pro jednoho muže, a nebo je barvím ten bambus, nechám jako vsáknout trošku pigmentu a pak přebytečný jako pigment obrousím ještě a tím to chytne takovou hezkou patinu. No a lakuju už jenom šelakem. Dřív jsem používal epoxidovou dvousložkovou pryskyřici prostě s potravinami, ale lidem se nelíbí ta umělina a mně se to teda vlastně tím pádem přestalo líbit taky, takže tu pryskyřici používám už jenom na napuštění toho provázku. Tím on se tak začne trošku lesknout, zároveň se zpevní, nikdy už se vám nerozmotá a věřím, že zpevní je i celé tělo té foukačky. Takhle to už dám do malého inkubátoru, což je vlastně krabice vyhřívaná na nějakých 35 stupňů, což znamená, že za 24 hodin je pryskyřice vyzrála. Dále se z ní nic dalšího neuvolňuje. Znovu opakuju, že je to pryskyřice certifikovaná prostě. Takhle je teda foukačka hotová. Za mě musí splňovat hlavně to, ať je odolná, tyhle ty foukačky můžou normálně padat na zem, samozřejmě, že se můžou někde odřít, ale rozhodně by se neměl oddělit kámen od toho bambusového těla. Tak je důležité, že já všechny svoje foukačky poznám, takže i když dostanete fakturu, můžete ji klidně ztratit. Svoje foukačky poznám a pokud je někdo nezapálí nebo nepřejede autem a vidím, že je to chyba v konstrukci na mojí straně, tak vám ji vždycky rád vyměním, opravím
a tak dál svým foukačkám věřím. Děkuji za pozornost, zkuste si ji doma vyrobit taky, je to parádní zábava.